Dobrý den. Rádi byste začali se svým e-shopem inzerovat na zbožových srovnávačích, ale nevíte přesně jak na to? Upravujete data v Mergádu a chcete vědět, co s nimi dál? Tak právě tohle se dozvíte v následujícím seriálu videí o napojování dat do zbožových vyhledávačů. Začneme jedním z nejznámějších českých vyhledávačů, Heurekou. Pro inzerci na zbožových vyhledávačích potřebujete XML feed, který obsahuje data z vašeho e-shopu ve formátu čitelném pro srovnávač. Adresu tohoto feedu najdete v administraci svého e-shopu. Pokud nevíte kde, zeptejte se poskytovatele svého e-shopového řešení. Dalším krokem je poté vytvoření účtu v Mergádu. Nejde o nic složitého. Na www.mergado.cz kliknete na Vytvořit účet a vyplníte potřebné údaje. Doporučujeme držet se skutečných údajů, aby vám potom na nepoužívaném e-mailu nezůstávaly vyset faktury za Mergádu. Na e-mail poté obdržíte aktivační odkaz a můžete začít účet využívat. Na úvodní straně Mergáda začněte vytvořením exportu. V tuto chvíli přichází znovu ke slovu odkaz na váš XML feed. Ten vložíte do políčka vstupní XML a pokračujete v nahrávání s pomocí průvodce. Doba načítání feedu je závislá na počtu položek v něm. U větších feedů to může trvat i několik minut. Po nahrání feedu do Mergáda můžete začít upravovat inzerci. Doporučujeme spustit aplikaci Repairman, která vám s opravou jednoduchých chyb poradí. Dalším krokem může být například úprava kategorií v případě, že se kategorie ve vašem e-shopu liší od kategorií heuréky. To provedeme pomocí pravidla hromadná úprava kategorií. Na kartě pravidla klikneme na vytvořit pravidlo, to vhodně pojmenujeme, vybereme výběr pro který má platit, v tomto případě všechny produkty. Následně vybereme typ pravidla hromadně přejmenovat kategorie a klikneme na modrý odkaz před vyplnit všechny. S pomocí naše ptávače v pravé části stránky potom doplníme na všechny kategorie. Pravidlo uložíme a aplikujeme. Další typy na úpravy feedu najdete na našem blogu nebo YouTube kanálu. Oboje vám doporučujeme sledovat ať už kvůli novinkám v Mergádu nebo ve zbožových srovnávačích obecně. Poslední dnešní úkol, který je potřeba pro fungující inzerci udělat, je napojit feed z Mergáda do zbožového srovnávače. I tam je v první řadě potřeba vytvořit uživatelský účet, pokud jste už na Heuréce svůj feed přímo z e-shopu měli, můžete určitě tento krok přeskočit. Do administrace Heuréky se dostanete v patíce hlavní stránky po kliknutí na odkaz Přidat nebo upravit obchod. Do pole URL XML importu vložíte výstupní feed z Mergáda. Ten najdete na stránce Přehled v dolní části. Pokud na Heuréku nahráváte nový e-shop, je nutné vyplnit i ostatní kolonky, například webovou adresu e-shopu. Úpravy uložte. Od této chvíle proudí na Heuréku data o vašem zboží upravená v Mergádu. V následujících videích se budeme věnovat nahrávání feedu do dalších zbožových srovnávačů. Na zboží CZ, do Google nákupů nebo na Facebook. V případě dotazů se klidně obracejte na technickou podporu Mergáda nebo navštivte stránku s nápovědou. Děkuji za pozornost.